Jmenuji se Šibrýka a dneska jdu Šibrýku z Minecraftu a no, i když to v podstatě dneska moc nebude vypadat jako, že jsme v podstatě Minecraftu, protože dneska tady máme takový nový simulátor jízdy zase v kamionu. Teoreticky teďko tohoto je v podstatě taková jakoby předělávka hry American Truck Simulator, v podstatě, dejme tomu. Máme tady takovýhle nákladňáky, čušte na něj, prostě takovýhle obří nákladňák, který vypadá fakt jako luxusně vymodelovaný. A tenhle nákladňák my v podstatě budeme řídit jich spoustu těch nákladňáků, už si můžete všimnout, že jich tady je docela hodně, oproti teda takový tý jedný mapy, co jsme točili jakoby nedávno, tak asi půl roku naspátek. No a v podstatě tady tohoto bude zajímavý teda jako simulátor 80, docela dost těším. A budeme prostě tady mít dokonce nějaký menší příběh, prostě tady máme story mode a to si pak na chvilku přečtem. Jsem na to hodně zvědavej, budeme tady určitě mít spoustu nákladů, který budeme muset prostě převážet různě přes Ameriku nebo celkově prostě všude, to budeme muset tady jako nějak jako řídit, bude to hodně zajímavý. Pokud se vám Ameriku líbí, nezapomeňte hodně, takže bylo 800 lajků lidi, tak natočíme z té mapy další díl. A bude to paráda. Takže no, ok, jdeme se tady to přečíst. Story mode. Go to work and travel to all the cities completing jobs along the way. Once you finish, you will teleport to free play mode, which has all the tracks and trailers. Jasně, že momentálně teda si můžeme vybrat mezi story modem nebo free modem. Tady v tomhle máme, tady v tom free modu máme otevřený úplně všechno. Všechny města, všechny náklady, všechno máme otevřený. Můžeme si hrát jak chcem. Ale my půjdeme do story modu, kde si všechno budeme muset modelovat pomocí toho, jak budeme pracovat. Hele, někdo nám volá, boha. Kde nám volá někdo? My phone is in, oh no, I also said Mr. Jefferson is going to be so angry. Go down to the first floor and answer the phone. OK. Máme jít dolů, rychle. Phone je tudy. Kde je telefon? Je tudy dolů. Já nevím, kde je. To je fakt telefon. Did your dog eat your alarm clock? No, excuse me, get to the tail and over here. We have a lot of work to do. Onto the pickup truck, it's on driveway. Jasně, my tady teda máme tady tudy a nastoupit do našeho auta. Dobře, máme se teda někam dáčko dostat. My pickup is broken, I didn't look for a wrench. Počkej, on je to rozbitý, já asi mám někde sehnat teda klíč. Klíč mám, takže jdeme tam opravit auto. Use the wrench to repair the truck. Aha, ok. Dobře, ten wrench si radši lidi necháme, kdyby náhodou vezeme do auta. Proč to auto je tak rychlý jak svin, ty krása? To auto je rychlý jak hovado. Ale ok, hele mapa. Ok, no, dobře. Přesně mountain trucking. Já nevím, kam teď přesně máme jít. Do mountain trucking, jasně. A proč mám dát jako prší, to je zrovna takový nepříjemný. Musí zrovna pršet teďko zrovna. A asi evidentně jo. Takže dobrý den, jsme tady. F5-ku, tak. Čau, pane Jeffersone. You are late and on the very first day. Jo, náš první den, aby jsme pozdě tady. Pick a trap by pressing a button on the wall and take locks to the sawmill near Seattle. OK, máme si tam teďko vybrat nákladák. Jelikož teda, my tady máme teda na výběr ze 4, tak ne že ne, ale mně se hrozně líbil tady ten černý, takže já si ho asi spavnu. Teda jenom doufám, že takhle venku se mi spavnu tenhle ten nákladák. Take the logs to the sawmill near Seattle, signs on the road will show you the way. Jasně, no, chápu prostě. A, tohle si můžeme samozřejmě sebou vzít, takovýhle burgery, kukýsky, všechno. No a my už jdeme dát nastoupit do tohohle obřího nákladňáku, který má v sobě krásně takhle zapásaný ty dřeva. No a my jdeme na to, lidi, jdeme nastoupit a jdeme pracovat jako převažeč nákladňáku, ne, bohačko, nevím, jak se to přesně jmenuje. To je jedno. Jsme pomalejší než předtím s tím autem, což je celkem fajn. A jedem teda dolů z tý hory a musíme se teda dostat někde tam k tomu, prostě k tomu Seattlu, takže to bude celkem zajímavý. Sakra, vůbec nevidím, třeba toto je lepší. OK, Sawmill a Houston. Hele, tady máme mapu. Tak počkej, tak podíváme se na mapu, jo, protože tohoto by mě celkem reálně zajímalo. Houston, tady je náš dům. Los Angeles tam je, jo, dokonce. A Seattle je tady, jo, dole.
Počkej, takže mount tracking je tady. Somil je dole. Já to vidím tak, že my budeme muset asi jet přes ten Houston. Což je docela takový naprd, co si budem. Ale bohužel, co se dá dělat? No počkejte, Somil je tím směrem, takže by to teoreticky, ne jo, chápu. Už chápu. Ono to je docela blbě na té mapě vyznačený, teda bych se přiznal. No ale teďko můžeme stačit, když prostě pojedeme rovně. A jo, už tam máme Seattle nebo Somil. Tam je Houston a tady je Somil se Seattlem, jasný. Jedeme prostě do Seattlu, krásně, na pohodu, prostě jo, chápeme se. Jsem zvědavý, jestli tohle ta mapa bude daleko jinačí, než ta mapa, kterou jsme hráli teďko nedávno. Drop the trail of the garage. Jasně, počkej, my to máme do tohohle Somilu dát, já jsem se do toho Seattlu, aha, tak nic no. Čau, už jsem tady a získal jsem 15 coinů. Paráda. OK, good job, exit the truck and talk to the lumberjack. Jasně, máme si pokecat tady s tím a tím chlapíkem. Čauko, já jsem dostal další. Ne, až teprve teďko on to jakoby dostal, chápu. Take the box trail to Seattle, takže mu teďko máme dostat tady nějakej, takže tady necháme si to. Co to, ne! Do hajzlu! Počkej, to není moc dobrý lidi. To není moc dobrý, tohle to jsem asi podělal, já jsem to tam neměl takhle dávat, boha můj! Co teď? Co mám teď dělat, boha, já jsem to podělal! Počkej, já teďko dojedu tady k tomu tu nákladňáku. Přidá se to ke mně. Mám takový blbej dojem, že se to chce ke mně přidat. Ale nějak to nejde. V, T, F lidi. Jak můžu sakra dostat tady z tohohle ty dřeva? Jde to nějak nebo ne? Reálně by to nějak jít mělo, ne? Takže Game Mode Creative a jdeme to teda nějak vyřešit, protože tohle se mi fakt jako reálně nelíbí lidi, jako já nechci mít podělanou blbost tady prostě v sobě nastakovanou. Takže mně se to moc jako nelíbí, ne že ne, ale prostě ono to prostě z toho nákladňáku prostě nejde. Hej, toto fakt není moc dobrý. Lidi, já to radši restartnu. Ok, tak teda se mi to teda podařilo teďko nějak zresetovat, nicméně my tu máme teda teprve až teďko večer, ale i tak já teďko hodím teda krásně zpátečku a ano, krásně se to k nám připojilo. Yes, máme teda náklad krásně připojený, no a jdeme teda na to. Takže kamže to teda mám teda odvést do Seattlu. OK, takže dojedeme teda do Seattlu, normálně klasicky turist, říká se, hej, čučte, tamhle tu věž vepředu. A počkej, Seattle rovně? Ne, doprava. Ne, jo, rovně. WTF. Jo, tamhle, jakože doprava. Trošku jsem nevěděl, pardon. Takže ano, tury do Seattlu. Takže jedeme krásně do Seattlu. Mělo se mě hodně zajímat, co a jak si potom teda dosti, můžeme moci kupovat prostě za ty coiny. Přece jenom mám teďko 15 coinů. Tak jestli si potom budu moci kupovat nějaký jako lepší nákladňák, nebo jako, že budu rychlejší, já si myslím, že asi ano, ale uvidíme ještě, jak to dopadne. Máme teďko jet doleva, dobře, a uvidíme, kam jako dál teďko. Tudy, tady už máme krásně ten Seattle, ty kráso, hej, vypadá to dobře, dobrý den, asi vám sem tu teďko mám tady hodit, takže... Halo? Hey, exit the truck and talk to the manager. Aha, takže já vždycky mám takhle jakoby... Jít sem, you made it just in time and earn... OK. Toto jsem fakt nečekal. Proč to takhle bylo? Prejže jsme si vždy pokračovali, takže you made it just on time and earned a backstage pass to the rock band concert.
Udělali jsme to přesně na čas a dostali jsme za to možnost jít na nějaký rockový koncert. Fakt paráda. I have a concert, I have a job for you, we need to take an expensive car to Los Angeles. Lidi, my pojedeme do Los Angeles! A získali jsme samozřejmě 15 dalších coinů. Takže, vlezeme teda momentáčko sem. A pojedeme teda do Los Angeles. Osobně jsem docela dost zvědavý, ty krásu, jak to v tom Los Angeles bude vypadat, protože... Hej, já jsem nikdy v reálu v Los Angeles nebyl, jediný odkud znám Los Angeles, tak je maximálně tak jako asi série Rychlá zběsilé a nebo nějaký jiný filmy, anebo GTAčko 5. To je přesná kopie, ne, sranda, ale jako by jo, to je jediný odkud to tak nějak plus minus znám. No, dobře, jdeme se to teda vrnout, jdeme tam teda GTAčko 2, tady máme benzínku, kafe. Je to hustý, to je doma, reálně prostě benzínka. Ne, to bylo kafe, tady máme benzínku. Tady je benzínka prostě. Ježišmarja. To bych třeba vůbec jako nečekal, že něco takového vůbec bude. To mě třeba jako se hrozně líbí, teda abych se přiznal. Tohle to třeba v té minulý mapě vůbec nebylo. To jako reálně, vůbec to tam nebylo. OK, Los Angeles tudy. Ano, jedeme. Já jsem na cestě. Doufám, že už tam za chviličku teda budu. Znamená přes takovýhle hezký velký mostíček. Parádička celkem. Celkem parádička. Tam už vidím nějaký obrysy. Ne, už zase prší lidi. Já tak nesnáším déšť v Minecraftu. Vždycky jsem si ho vypínal, když jsem ještě hrával na takových těch survival světech. Nebo survival serverech, ještě předtím, než jsem točíval na YouTubeko. Tak jsem si ho vždycky vypínal, ten déšť. Protože mi to tehdy ještě ani nebral nějak extra počítač, ale o to nejde, spíš, že to mě to otravoval i ten zvuk. Sice teďko ten zvuk tady není, toho deště, ale i tak je to otravný. Vždycky se to vzpomenu, že jsem to vždycky takhle dělal, no. Takže, jo, je to na prd. Lidi, napište mi v komentářů, jestli taky nemáte rádi déšť Minecraftu, protože... Já nevím, prostě já ho rád nemám. Ale nicméně, my už jsme teda v Los Angeles. A někam to teda máme momentáčko zaparkovat. Já si myslím, že to asi zaparkujeme sem. Ne, nezaparkujeme to sem. Musíme jít dál. Tady. Drop the trail off the garage. OK. Tak jsme v garáži. 45 jsme dostali a jdeme teda sem. Kde máme nějakého manažera, něco takového. Dobrý den, producer. Je. OK. To je všechno. Jo, no, my jsme tady teda dostali zase nějakou možnost někam se teďko jako kouknout. Momentálně teda, now he can ride the ceremony in style, let's watch him win an award. Aha, on teda získal teda nějaký ocenění, no, OK. Tady máme nějaký teda solid fuel, teda jsme znovu dneska dostali. Co to teda MTAčko je? His brother is astronaut for NASA. In fact, we need someone to bring rocket fuel to the NASA spaceport in Houston. Your rig is all set up. OK, takže MTAčko máme jakoby tady hozený teda benzín pro nějakou raketu. Kde momentálně teda to musíme teda do Houstonu momentálně někam teda jako odvést, což by mělo být celkem zajímavý, vůbec alkát nevím, ale za jak dlouho se tam dostaneme, ukaž mi, jak je to daleko. My jsme teďko v Los Angeles, my musíme až do Houstonu, to je docela daleko, co si budem, ty kráso. Dobrý, je to v pohodě. Boha. Všechno tady jenom takhle rozbiju, jo, to je šílený. No ale já myslím, že tady to krásně dneska ukončíme, doufám, že se vám veliko líbilo, pokud jste like. Uvidíme se příště u dalšího pokračování, když tak tady z téhletý mapy, kde teda si teda snad už vylepšíme ten náš truck a pojedeme snad rychlejc. Doufejme v to. Uvidíme se příště a tady se mějte. Čus.